Strana 52, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte, co mám tady počítat. Dívám se na úlohu A. 1 čtvrtinu z 24 a potom 3 čtvrtiny z 24. Takže jak se počítá 1 čtvrtina z 24? Prostě těch 24 rozdělím na 4 části a to je 24 děleno 4 mi rovná se 6. Takže 1 čtvrtina z 24. Rovná se 6. Ale já tady mám počítat 3 čtvrtiny. Tak tady udělám takovou malou úpravu. 3 čtvrtiny, čili to je 3 x 1 čtvrtina. A tady jsme vypočítali, že 1 čtvrtina je 6. To je 3 x 6, rovná se 18. 3 čtvrtiny z 24 rovná se 18. Ještě se podíváme na B. Tak zase 1 osmina z 64 rovná se 64 děleno 8 a to se rovná 8. Tak, ale v zadání není jenom 1, 1 osmina, pardon, je tam dokonce 6 osmin. Takže 6 1 osmina, 6 krát 8, 48. Tak. A C a D nechám na vás, takže na chvilku si přerušte video a zkuste dopočítat. pouštíte si opět video, takže počítáme. A já si to tady napíši 7 desetin z 60 rovná se. Takže je to 7 krát, a teďka tady jednu desetinu 60 děleno 10 rovná se 6, rovná se 42. Takže jedna desetina ze 60 je 6, a 7 desetin je 42. Jedna desetina ze 100, a já tady mám počítat ještě 9 desetin ze 100, takže 9 desetin ze 100. takhle je to česky, takže 9 krát 10, 100 děleno 10 je rovná se 10, 9 krát 10 rovná se 90. Tak, já jsem to ještě spočítal a snad jsem to spočítal správně. Výborně. My, tak, zlepšili jsme se v čem? Ve výpočtu více částí z celku za pomocí zlomků.